Yeah, similar to mobile. Tak jako proto nalazení Ironu to bude. Mým úkolem asi v Minecraftu bude... No nevím, prostě něco. Prostě až to ukončí, tak to ukončím. Ale nebojte, vy nahradí vám to druhou část. Jo, to je to tady. Tady může být spawner. Tady je to tak, ne, to se mi tak nechce. Ne, tam. To ne, to vůbec ne. Ne, díky. Tady je to všechno dlouho nebo? Iron Stone. Tam se mě nechce, ale spolu. Teď půjdeme takhle ven. A to jsem se podal díl. Máme další díl. Jsem tady na díl. A došme jí díl. Creeper!
nada, mas eu vou que lá vinha de Minecraft, daí toda a minha pirra horrorosa. Não, ok. Agora aqui me acertou um. E aqui me acertou. I'm a fucking gangster shit. Hey.
Iron Man.